Čau lidi, tady Snake, další Magic the Gathering. Dnes budeme bojovat proti jevě, která má zelený deck. Já si proti ní vezmu dnes Talarendu, modrý deck Crosswinds, proti kterému jsem bojoval v prvním dílu. No, jako vždycky, vidíme, jak to půjde. Snad dobře. Lendy. Zkusíme to. Co máme? Hydro Surge. Instant. Ty dá kreatuře do konce kola minus 5-0. To je dobré, když útočí nějaká silná kreatura. To jsem dostal Skywinder Drakea. Mutací Drake kreatura. Která mi já může blokovat pouze lítací kreatury. Pokud se nejmílím, tak Jeva nemá lítací kreatury. Bohužel. Mám cancel. To můžu zrušit nějakou její kartu. Když bych ji zahrát. Jsem dostal Disperse Instant. To můžu vrátit. Taký nelendový permanent z bojiště zpátky do ruky. Ať už můj nebo její. Ale to replication, to je zajímavá věc. Když tady vlastně to tvoří kopii kreatury, kterou tu zacílím. Samozřejmě ta kopie je moje. A tak můžu zaplatit plus 5 many navíc, tenhle kicker a jako místo jedné kopie udělat těch kopií 5, no, což je občas pak drsný, zvlášť když kryjete nějakou silnou kreaturu nebo nějakou dobrou. A zahrál Fogbank, což je podle mě nejlepší defender, co jsem kdy viděl. Jakož to byla dvojka lítací, ale když blokuje, tak prostě ruší, zneguje jakýkoliv poškození, tak Fogbank dostane, nebo a když nějaké poškození má, tak jsem to popletl, pardon. Takhle, když blokuje v boji, tak jakýkoliv poškození ten Fogbank dá, nebo obdrží od nepřítele, tak zneguje. Takže vlastně se v boji nedá zabít. Což je výborný. Takže tu 0-2 můžu blokovat klidně kreaturu, co má sílu 30 a můžu blokovat každý kolo. Krát nejsem jistý, jestli kreatury, co mají deta, jestli ten Fogbank dokážu zabít nebo ne. Pak někdy musím vyzkoušet. Nekázal hrál tohoto Drakea. Abych se vrátil k Jevě. Nic nestíhám komentovat. Podává na tyhle elfy, který dali land navíc. Tak tohle Bond Beetle, který když je na bojiště, tak dá plus jeden inchkový counter kreature, který dala na to ty lesní elfy. Vyhrál tohle Friera 4-4. Ten je zajímavý. Jako když je Jeva na řadě, tak tato kreatura jí donutí vrátit její kreaturu do ruky. Takže si může furt vrátit do ruky toho Bond Beetla, hrát do kola. A jakož ten Bond Beetle má efekt, že jak když jde na bojiště, tak něco udělá. Ano, v tom případě dá counter na kreaturu. Tak, právě se takhle tímto způsobem pomůže tu kreaturu vrátit do ruky. Vyhrát znova a znova. Víc counterů, no. A teď. A ten Primarok je fakt dobrý, no. Když máte kreatury, které mají nějaký efekt, když jdou na bojiště. Takže to má dva. Budu muset vracet dvě karty. Pardon, dvě kreatury. Budu to přesnější. Budu jenom tři landy, to se mi nelíbí. Co to mám tady? Pozor mi, dvačka za čtyři landy mi dá kartu. Mám jenom tři, že jo.
A jak tam dám tedy? No, co tu máme dál? Tolerance Invocation Sorcery, který mi dá dva dvojkový modrý lítací drakey. Tak teď už to může blokovat lítací kreatury, kde nemá nic, co lítá, nebo co má H. Zautočím. Samozřejmě tento drake nemůže blokovat lítací kreatury, takže je zbytečný ho schovávat na blok. V této situaci. Tak, já vlastně budu vrátit ty kreatury. Vrátil to ty lesní elfy. Zahraje znova. Ještě si další land. Má dva dokonce. Tohle není dobrý. Asi tak může nahrabat tu land vůbec. Má tam ten elfa. Toho nemám rád. To mě je jedna z hodně dobrých kreatur. Když je to jenom 0-1. Ale když útočí Taunting Elf, tak všechny kreatury, co můžou, tak ho musí blokovat. Takže když útočí s více kreaturama, tak... prostě jednoduše... vynutíme kreatury blokovat toho jednoho Taunting Elfa a zbytek ní může vyblokovat. Konečně další land, no hurá. Tak, co tu máme? Replication, tam není pořádně, co bych mohl skopírovat. Dám si ty tokeny. Tak. Tak se zase zaučím s tímhle tím, kdo to můžu. Tak. Životy vyrovnány. Chci zase vrátit ty elfy z ruky. Zahraje znova, aby mít další dva landy navíc. Už k tomu, co zahraje teď. A tímto způsobem bude brzo moc ztrát. Velmi drahé. A silné karty. No, no, nevypadá to zase tak dobře. No. Vrga, kolik má těch lindů. Takže to utočí, že? A tam ten elf akci, jak vidíte, jde nutí blokovat jednoho chudáka. Chce se dát giant growth, dá si plus 3-3. Au, už 12 poškození. Tak jo, tak jsem prohrál. No, se stává. Tak, to je názorně vidíte, jak tam ten elf dokáže vyhrát hru pro vás. Tak. Ajajaj. No, nevadí. Tak samozřejmě to nevzdám. Budem znova. Tak. Druhé kolo. Pět landů. Ale dobré, no. Mám Sleight of Hand. Mi odhalí dvě svrchní karty z balíčku. Jednu si můžu vzít do ruky, jednu si dám do ruky, druhou si dám do spodku mého balíčku. Jednu si teda... opět... to randu invokaci, která mi dá ty dva dvojkový invitací drakey. Tak jevo, teď nechci žádnýho Taunting Elfa. Hahahaha, co si dáš ovce? Dobře no. Tak dostanu len, protože jich mám málo. Co se stává? Cože? Co si děláš? Ne, tohle moc, tohle, to ne. To nebudu hrát, to odmítám. Tohle tam ten Elfy. Já pod nemůžu nic hrát. Když se zahraje třetího, tak
to nevím. Budu mít noční můry z těch tam těch elfů. Tak ty land. Tak tu máme. Mám tu samotného Talrenda. Na dvojka. Kdykoliv zahraju, ještě na bojišti a zahraju nějaký instant a sorcery, tak mi dá vodvokovýho Drakea lítací. Takže zahraju co nejdřív. Co nejdřív dává tokeny. Takže to je legendární kreatura. Jinak legendární kreatury může mít na bojišti pouze může být na bojišti pouze jenom jedna. Kdyby náhodou třeba Eva měla úplně stejnou legendární kreaturu, nebo by nějak skopírovala, tak budou obě dvě do graveyardu. Zahrála Ambassador Oka, který dá dečkovýho tokena, když je na bojiště. Já mám další land, jich mám opravdu málo. Například, kdyby se chtěl skopírovat Tarlanda, mít dva Tarlandy, tak oba dva umřu. Jakož může být nebo ještě jenom jeden legendární kreatur. Výborně, enchantment to dá všem mým lítacím kreaturám působit najednou. Což jsou na dobrý s těma drakema. Tak mi dá do drakea, že zahrou tenhle sorcery. Další dva drakey z toho sorcery. No, čeho mi to je dobrý, když má dva taunting elfy. Tak se utočit. No, dobře, že jo. Já zautočil těma všemi lítacíma a ukončil to co nejrychleji. Ale prsten. Když dá na kreaturu, tak má trample. Takovou ostatních prstenů. Když na začátku každého jeho tahu, tak kreatura dostane posledný jedničkový counter. Já mám další land, jo. Dáme Favorable Winds, se posílí mít drakey na 3 trojky. To stojí 4, kdyby 5, to je 9. Možná je to mohli zahrát s tím kickerem. A zatočím všema. Nechci, aby měla šanci použít zrádné Taunting Elfy. Samozřejmě teď nebudu moc to blokovat. Jako mám tohle. Tohle renda neblokování, ale to nechci přijít. Ne, Ubrodan. Dá všem kreaturám plus 3-3 a trample. No to ne, to si děláš, to ne, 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 to, ne, to odmítám. Ach jo. Ty bogo. Já žiju, jo. A další land, ano. No jestli mám čas, jo. Si dá další další overrun, no tak... Tam ten gafové. Ty tam ten gafové, ty mě jednou zabiju. Jsi taky... Jsi se snad kopíru, ty jo, tyjo, tam ten gafové, nebo já už nevím. Mám jako dva životy. Někdo ty to mají poškození, no. To rád kliknul, no a měl 5 kupí, jaký kreatury místo jedný. To je co riskuju. To mají bych si vzal. Já zapomněl, má trampu, co? To jsem měl skopírovat a vykončil blokovat. Výborně. Ne, to nebudu číst, elementál. Multikicker. Z každé kiknutí dostane navíc dvě dvojkovýho token Wolfa. Teď už to je úplně jedno. Tady použije Taunting Elfa. No.
No jasný, no, to jo. Kdybych si nakupíroval plno kreatur, tak stejně tam ten kill, to je všechno. To je bylo, to není možný. To ne, to není možný. Ještě jednou. Tak. Balendy. No, nevím, nevím. Vypadá moc slibně. Musíme tohle. Radši. Tak, co tam bude teď, nějaký tamting elf, tak to okamžitě vypínám. Šel z nepeční můru. Vedničkový archer, reach a dead touch. Proč ne? Co máme my? Hydrosurge, pardon, dehydratace tady vedle. Tam to je aura. Která způsobuje, že když si má kreatura odtepnout, tak se neodtepne. Takže zůstane tepnutá, dokud má to aura na sobě. Což je samozřejmě dobře dát na nepřátelskou kreaturu. Další? Tak, Fogbang, výborně. Tam pojď. Blocker, Fendře. To už vyzkoušet, jestli jde tady ten Fogbang zabije nebo ne. Tak výborně, tak dokonce Fogbang funguje i proti detači. Tak co máme my? Repulse vrátí kartu do ruky, dá mi tu kartu. Side of hand. Invokaci. Mám invokaci. Tak, můžu lítat. Ujo. Jakož má tady jeho apové rýt, tak je můžu zabít. Pardon, blokovat. O, tím mi zabít, no. Zase prsten nějaký. Jo. Ten templovej. Kdy dává jedničkový country. Kdykoliv jeva na řadě. Kéblok mu to je, teď umřou. Ne, tak se mi to nelíbí. A žen, kdo jsem mohl čekat. Opět zachrání toho elfa. S tím prstenem. No, aspoň se zavodit. Aspoň se zbavím toho druhý. Jo. Tak, pátý land, furt jedna kreatura. Teď můžu blokovat, v pohodě. A jenom sleight of hand, třeba nějaký karty. Urozita, aura. Možná kreatura s tuhle aurou, poškození nepříteli, tak mi dá kartu. Nebo tohle mi dá karty, dá tolik karet, kolik má nepřítel karet v ruce. Má schopnost rybám tato karta. Co znamená... Uvěn, tam tady dehydratace teda není. Na tom místem. Rybám znamená, že... Další kolo, ta karta... Tu kartu můžu zahrát po druhý.
bez použití many, takže zadarmo. Což je dobrý. Bond Beetle. Na bojiště dá jedna intro counter kreatuře. Dá o sobě, jakož ten druhý nemůže hrát. Samozřejmě předná prstem. A druhý Fogbank. To se hodí. Pokud nebude mít Taunting Elfa. Zase. Snad ne. Tak jeho vidí brouk poroste. A tu mám čím blokovat. Ambassador Oak, ano. Jde na bojiště. Tak dá token. Když ten token vrátím do ruky, tak... Tak jde do exilu, jakož není součástí jejího balíčku. Takže vracení do ruky můžete zabíjet token kreatury. Což je dobrý. Má tři karty v ruce. Mě to vrací taky do ruky kartu. Dám tady ten. Dá tři karty, jakož má tři karty v ruce. Tři landy, výborně. Tak jo. No tak. Tak ty další kolosek, to je ten rebound. Takže se ta karta zahraje znova, zadarmo. Takže dostanu další karty. Zautočí samozřejmě, jakož má víc kreaturu než já blokeru. To schytám jedno poškození od toho tokena. Tak, a ty bloknu Fogbankama. Tak. Chci to zahrát nebo ne? Samozřejmě, že chci zahrát. Tak ty karty. To je výběr, to je výběr. Kraken Hatchling, taky dobrý bloker. No, čtyřka. Drake. Archeomancerka, to je dobrá. Už mám na bojiště. Tak si můžu vrátit instant nebo sorcery z graveyardu do ruky. Co to dělal dám já? Tu kreaturu potřebuju. Tu kreatury. Mám tohle Lithio Drakea, ona... Beast Within. To zabíjí. Něčí permanent. A místo permanentu dostane... Tři trojkovýho... Token Beasta. Chce si zabala toho krá... Zabala toho... S tím jim... Dehydratací. Tři trojka už není špatná kreatura. Já ji teda v uvozovkách vrátím do ruky, tím ji zabiju. Ještě mi teda kartu. Land, ano, těch... Není nikdy dost. Tak zahraju tady ty dva Kraken Hatchlingy. Tak. No a pak... Pokud se zase něco... nepokazí... Tak budu, tak začnu konečně už útočit s tady tou 3-1. A bloknu oboma, jelikož má trample. Koukám, že Fogbank neguje i poškození, který jde skrz tempo přímo na mě. Taky dobrý vědět. Tento pavouček má taky reach a když jde nebo ještě, tak může zabít kreaturu, co lítá. Takže počít nebudu, no. A třetí Fogbank, to se mi líbí, to můžu blokovat. Přemýšlím, jestli toho Beetle nevrátit do, pardon, do ruky. Docela silný. Když ho vrátím do ruky, tak ztratí všechny tyho countery, co má na sobě. Vydám Archeomancerku. Vezmu si něco z graveyardu. Iconic Insight. Moc chvíli už nemá. A má to rebound. Já vás to vemu. Třeba nějaký... jiný karty prostě. Tak.
učit fakt nebudu s těmi nulama. Budu už 5-6. Katrbuku. Hookbankem. To šlo skrz. Ne, tam ten kvěl padí pryč. Ne, já vrátím do ruky hned. Já tam nechci, já prostě nechci. Já nechci prostě vidět. Jdi pryč. Dobře, tím spletl jsem to špatně počítal. Měl 4 poškození. Já byl kvůli doma Pogbenkeva. Proto jsem žádný poškození neschytal. Ten blbej, no. To stává. Tak dáme Ring Insight, má 3 karty. Dá 3 karty. Další. Tak mám celka výborný. Tak dám randové invocation. Další drakey. Jsou jim zločit, sakra. Samý nuly. Samý blokery. No, to mi teď k ničemu, protože vím, že mám v ruce tamping elfa. Největší zlo. Na světě. Ne, na overrun. Na vše plus 3-3 a trample. No, to je už trochu trampetější blokování. Tak. Jak to blokneme? Má 5 poškození. Dám... Aha, mě nezbylo jiné. Kde si určitě? Mohu tímhle. Mohu tímhle. A 9, to je hodně. Ne, ne. To zabiju. To je dobrý. Mám ještě trochu 6. To přežiju, tak mi to moc nezběre. Tak je vám nějak dává, dobré. Tím. No, smac? Nic smac? Jo, jde mi karty. Já jsem důl. A je to replications. Ho můžu kicknout, dát si 5 kopií nějak něčeho. To udělám. Můžu si kopírat ambasador OK. Za těch 5-3 trojek plus 5 1 jedniček. Kupinu. Můžu si kopírovat 5 od Fogbanku a mít mega blok. Rozumím toho zahraju. Tak a teď co skopírovat? Tohle teda... No ty footbanky, no, spíš tohle. Tak. To vypadá trochu líp. Pokračovat. Bych si mohl moji dvou archomancerku vrátit tady do replication zpátky do ruky. Už to znovu. To bylo trochu masivní. Chceme 3 životy, to není moc dobrý. Klasika. Tak to zabiju. Už máš 3 karty v ruce, ten co může udělat, to se mi nevíme. Já jsem nějaký giant growth, což asi má to většinou u těch footbanky navíc. Preventivně. Hmm.
Tak. Další ambasador U. Na prstům samozřejmě. Dvanáct landů, to je jak moc landů, to je. Prostě čtyři. Zběr 8, třeba 9 nakýknutí. To zahrou hned teda, ok. Tak zahrou tohle frajera. To musí zpátky Rate of Replication. Budu kopírovat. Pokud přežiju. Třeba mýma životama. Nevím se, mi se útočit. Dva, tři, tak kolik by blokoval. Ne, nebudu to dělat. Počkám chvíli. Tak co hraješ? O, aura. Backer 3 plus 6, 6. A může tu auru obětovat. Zaplatit 3 many. Když se to hitu dá 6 kvýho zeleného. Vodnu to kina na ještě. Tohle se mi opravdu nelíbí. Víc má trample z toho prstenu. No. Tak jenom kreatury, že jo? Škoda, abych si zkupil tu auru 5krát, to by byla taky sranda. To bohužel nejde. Začínám pochybovat, jestli si opravdu začínám naklamat ty fogbanky teď, abych mohl blokovat tuto tu hrůzu. Mrači, jo. Talrent mi dá ještě tokena. Drake. Tak. Dej zbožky za ní, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12, 12, 16, až. Bych se utočil, ale to stane by jenom bloku tady tím, blokla tady tím a zabila. Nevím, jak tohle dopadne teda. To je furt sílí. Potřeba vrátit do ruky, aby ztratilo ty country. Tu auru, pokud tý čas neobětuje. Co hraje ještě? O, to je hodně dobrý. 4-5 Spirit. Kdykoliv zahraje kreaturu, tak dostane kartu. Co mě to učí? 2, 4, 6, 8, 10. A to je 3. Nemá žádný landy, takže nemůže dělat žádný Giant Growth. Prostě vyblokuju všechno. Právě proto mám rád ty fogbanky, no. To je výborný na blok. Máme i reach, vlastně tady co. Takže můžu blokovat i vítací kreatury. No tak tohle nevím, kdo tohle dopadne, ty jo. To fakt nevím. Můžu utočit, jak už má žaka tepnutýho. To využiju. Konec, že si bouchnu taky někdy já. Už vidím, že dostane tam ty elfa, zahraje ho. A pak si mi zautočí a budu... Pitli. To je to vizionářka, dá kartu. To jich má málo. Ech je.
Tak jo. Tak mi vypadá dobře. Tak. 2, 4, 6, 8, 10. Má 3 karty plno landu. Už nějaký akční trik zase. Určitě dám všechny podvinky. Už jsem chtěl zvýšit poškození. Tak jo. Tak. Ne, ne. Tam ty kafe, jdi pryč. Jdi pryč. Nimadox. Vrací do ruky. Vrací své kafe do ruky. No, Taunting Elf, no, to prdeme, pardon. Budu točit Taunting Elfa a všichni mý fréři budou blokovat Taunting Elfa. Zachránění tady Hydra Surge. Ano. Už je konec, tak se zautočíme pořádně. To aspoň trochu zdramatizuju před porážkou. Zkázy. No. Ještě to prodlužuji a zdržuji. Ajaj. Já no. Co stává? Bond Beetle. No. Strašně counter navíc. A málo. OK. Ještě fešácký detačový slime. Který když nebude ještě tak ničí artefakt, enchantment nebo land. Kdyby to už nebylo jedno. Jo, no. Tak tam Think Elf. Nič mě. Já ještě dramaticky dám Hydra Surge. Snížím poškození. Abych nebyl tolik v mínusu. Ano, Taunting Elf. Tady schytá úplně všechno. Tak jo, no. Další drtivá porážka. Ale nevzdáme to. Prostě porazíme. Já to asi zase necháme na příště. Další den. A mezi tím při krásný zbytek dne a hodně brzo příště. Uj.